Dobrý den, milé děti. Kdo by neznal pohádku o Sněhurce? Pokud tuhle tu pohádku máte rádi, jednu jsem si pro vás dnes připravil. Takže si hezky sedněte a můžete poslouchat. V jednom království žil kdysi král s královnou a těm se narodila malá rozkošná holčička. Když přišla na svět, hustě chumelilo a všude padal sníh. Pokřtili jí tedy jménem Sněhurka. Čelíčko měla bílé jako padlý sníh, oči modré jako nebe a vlásky černé jako noc. Tváříčky růžové jako poupátka šípkové růže. Princeznička rostla do krásy a všem k radosti. Měla dobré srdce, všude ráda pomáhala a všechno dělala ráda, s láskou a o všechno se všemi dělila. Neublížila by ani pavoučkovi, kvítek nezašlápla a milovala celý svět. Dlouho se však na zámku neradovali. Královna matka se roznemohla zlou nemocí a zemřela. Král nechtěl být sám a chtěl mít pro svou sněhurku maminku a proto se znovu oženil. Nová královna byla nádherná. Byla sice krásná, ale tuze zlá. Nejvíce nenáviděla ubohou malou sněhurku. Uměla také čarovat. A když celý zámek spal, šla do komnaty, kde měla schováno kouzelné zrcadlo, které jí vždy na její otázky odpovídalo. A tak se královna ptala. Pověz mi, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo odpovídalo. Ty jsi ze všech nejspanilejší. Čas míjel a Sněhurka dorostla k krásnou panu, kde komu v zámku i pod zámčí pomáhala a tak se také přiučila domácím pracem. Zlá královna se rozuřila, když jednou kouzelné zrcadlo na její dotaz, kdo je v království nejkrásnější, odpověděl. Jsi krásná, královno, ale žije krása spanilejší. A v zrcadle se objevila slíčná Sněhurka. Královna nesnesla, aby byl někdo krásnější než ona. Zavolala hned starého sluhu Jakuba, který měl zavést Sněhurku hluboko do lesů a tam měl poručeno jí zabít. Jako doklad splněného rozkazu měl přinést Sněhurčino srdce. Nesplní-li Jakub královní rozkaz, bude o hlavu kratší. Zhrozil se Jakub hrozného činu, který měl vykonat. Bylo mu přetěžko, když odcházel se Sněhurkou, která nic netušila. Těšila se, že přinese plný čbánek jahod, že si natrhá kytičku vřesu i fialek a že si udělá radost. Jakub však zabil místo Sněhurky srnku, její srdíčko přinesl královně a Sněhurku nechal hluboko v lesích. Nešťastný byl král, když se dozvěděl, že jeho milovaná dcera zabroudila a nevrátila se na zámek. Ubohá princezna marně volala v lese Jakuba, marně hledala jeho stopy. Úzko jí bylo, když se v lese začalo stmívat. Hladová, unavená, s rozdrásanýma nohama, nakonec upadla do mechu. Plakala dlouho, než usnula. Ráno viděla kolem sebe zajíčky, veverky, ptáčky, myšky, srnku i plachou laň, které se přišly podívat, jak Sněhurka spí uprostřed lesa v hleboučkém mechu. Zvířátka se zvědavě dívala, kdo se to v lese objevil. Nebála se, cítila, že jim Sněhurka neublíží a že jim a jistě všechny ráda. Zvířátka dovedla Sněhurku na paseku, kde stála malá chaloupka. Princezna chtěla okénkem nakouknout, kdo v chaloupce bydlí, ale sklo bylo tak špinavé, že nebylo dovnitř vůbec vidět. Vešla otevřenými dveřmi a tady bylo boží dopuštění. Na stole leželo 7 špinavých talířků, 7 špinavých hrnečků, podlaha byla černá jako uhlí, u dřezu kupa špinavého nádobí, všude plno pavučin a pavoučků. Vedle v komůrce 7 neustlaných postýlek, ale nikde v celé chaloupce ani živáčka.
Sněhurce se z toho nepořádku zatočila hlava. Dlouho se nerozmýšlela a dala se hned do práce. Zvířátka pomáhala Sněhurce, co mohla. Do večera svítila chaloupka čistotou. Podlaha vydrhnutá, pavučiny pryč a všichni pavoučci museli utéct z chaloupky. Okénka vyleštily svými ocásky veverky, vyprané záclonky pomohly pověsit ptáčkové. Potom Sněhurka uvařila výbornou houbovou polívčičku a z hříbky ty donesla Senka z lesa. Také tu voněla mísa krupicové kaši s medem. Po vší práci byla Sněhurka tak unavená, že v komůrce usnula. Nastal večer. V chaloupce bylo ticho. V lese začala houkat sova. A vraceli se z práce obyvatelé chaloupky. Bylo to 7 veselých trpaslíčků, malých permuníčků. Nemohli svou chaloupku vůbec poznat. Jak přišli z chaloup do chaloupky, koukali se, co se to všechno v chaloupce stalo. Nevycházeli z údivu. Z komína se kouřilo, všechno bylo čisté, uklizené. Na stole prostřeno 7 talířků, lžiček, hrnečků, kytice platouku bečbánu a ve vzduchu ryba vůně, kterou všichni dobře znali. A to voněla jejich zamilovaná polívčička. Kdo to jen všechno udělal? Divili se trpaslíci. Konečně našli spící Sněhurku, která ležela přes všechny jejich postýlky. Ta se probudila a byla ráda, když jí trpaslíci slíbili, že v chaloupce může zůstat, a byli rádi, že se bude o ně někdo starat. Sněhurka pařila, pekla, uklízela, prala, zašívala to, co trpaslíčci rozbili a všichni se v chaloupce měli rádi a byli spokojeni. Dobře se jim dařilo. Jednoho dne však zlá královna na zámku zas přistoupila ke svému zrcadlu a dostala tuto odpověď. Jsi krásná, moje paní královno. Ale v lese žije krása spanilejší, než jsi ty. A v zrcadle se objevila opět Sněhurka v chaloupce u malých trpaslíčků. Královna zlostí bez sebe začala hned čarovat. Převtělila se do podoby stařeny, vzala otrávené kouzelné jablíčko a šla do lesa hledat chaloupku. Sněhurka chudák, která netušila, že se k ní blíží zlo, byla právě v nejpilnější práci a pekla trpaslíčkům jejich zamilované borůvkové koláčky. Zpívala si a těšila se, jak večer překvapí trpaslíčky, protože ty koláče milují ze všeho nejvíce. Celá rozpálená vyhlédla z okénka, kdo to volá, protože slyšela, že někdo volá z lesa a uviděla zhrbenou stařenku. Sněhurka ve své dobrotě ji hned pozvala dál, aby si odpočinula a nabídla jí čerstvé koláče, které předtím upekla pro své přátele trpaslíky. Stařena dala Sněhurce při odchodu jako poděkování krásné červené jablíčko. Sněhurka z něj měla tak velkou radost, že se do něj hned zakousla. V tom však padla na zem bez života. Po stařeně se v tu chvíli nezůstala ani památka a ona se hned ztratila. Večer, když se trpaslíci vrátili, bylo pro ně velkým překvapením, že jí nikdo nevítal. Chaloupka byla bez světýlka, krb vyhaslý a jejich milovaná Sněhurka ležela na zemi mrtvá. Toho nášku, když ji ukládali do skleněné rakve, pro slzy trpaslíci ani neviděli. Jejich Sněhurka byla stále stejně krásná, jen tváře jí pobledly jako padlý sníh. Trpaslíčkové jí donesli do lesa a nosili ji sem, kde jakou kytičku, kterou měla Sněhurka ráda, co v lese našli. Chodili si sem zaplakat, zavzpomínat a také sem chodila všechna zvířátka, která Sněhurku znala. Jednou jel tudy jeden princ,
který se vydal do světa, aby si hledal nevěstu. Jak jel lesem, trošičku zabloudil a když spatřil malou chaloupku a strom, pod kterým byla umístěna skleněná rakev, a spatřil čarokrásnou dívku ozdobenou kvítím, hned se do Sněhurky zamiloval. Pre princovi se Sněhurka tak zalíbil, že se neudržel a políbili. A v tu chvíli div divoucí kouzlo jablíčka přestalo působit. Čistá a opravdová láska toto kouzlo zlomila. Sněhurka otevřela oči, usmála se na prince a děkovala mu za vysvobození. To bylo radosti, když se běhli trpaslíčkové a viděli Sněhurku zase živou, zdravou a veselou. Všichni i s princem pak chaloupce jedli, pili, zpívali, tancovali, až se okénka v chaloupce třásly. I zvířátka z lesa pohostili, dostali jak koláč, tak jiné dobroty, které Sněhurka z trpaslíky připravili. Jakmile zlá královna spatřila ve svém kouzelném zrcadle zas živou Sněhurku, zlostí zrcadlo rozbil. Sama se proměnila v netopíra a ten vyletěl z paláce komínem ven a víckrát už se čarodějnice zlá královna v zámku neukázala. V chaloupce zatím nastalo přesmutné loučení Sněhurky a prince z trpaslíčky. Když odjížděli na zámek, šli je všichni velký kus cesty z lesa vyprovodit. Šla s nimi i zvířátka. Dlouho a dlouho mávali. Sněhurka musela slíbit, že přijde zas co nevidět do chaloupky na návštěvu a upeče trpaslíčkům ty oblíbené borůvkové koláčky. Trpaslíčkové ale zase na oplátku museli Sněhurce a princi slíbit, že přijdou všichni na zámku, na svatbu, která se pro ně chystá. A to je, milé děti, už úplný konec. Skončila pohádka o Sněhurce. U brány zámku visel velký zvoneček a od něho viselo dolů velké dlouhé lano. Trpaslíčci, když odcházeli ze svatby, tak na ten zvoneček zazvonili. A to je pro dnešek pohádky konec. Mějte.